Tak ahoj všichni, já vás zdravím z krátkého sobotního výletu, nebo spíš procházky do valštejnské lodže u Jičína, kam jsem vyrazil s jediným cílem, a to je vyzkoušet nový zateplení pod hamaku, který jsem obdržel jako dárek k narozeninám. Ještě jsem to neměl rozdělený, takže tohle to bude úplná premiéra a já jsem si říkal, že by bylo fajn to natočit pro někoho, kdo uvažuje o koupení nějakého zateplení. To zateplení, který mám já, je konkrétně Lesovik Otul, a na chvilku se na něj půjdeme spolu podívat. Tady se na cestě vyskytnul takový drobnější problém v podobě spadlé lávky, která ještě v létě byla v pořádku. Ale věřím, že si s tím nějak poradím. Nebudu to obcházet, protože tady vedle je rybník a ten bych musel celý obejít, což se mi vůbec nechce. Tak, ještě než se dostanu k tomu, abych vám představil samotné zateplení, ukážu vám ještě jednu věc, kterou jsem vylepšil svůj hamakový setup, a to sice od Ticket to the Moon, od kterých mám taky hamaku, double hammock používám, jejich like test straps, což jsou, jak už název napovídá, zavěšení hamaky, odlehčené. Jsou to takovýhle dva lehonký kousky, dva páry smyc, krásně provedených, který se dají kolem stromu, a k tomu lehonkej silný provázek s nosností 200 kg. Je to na principu Dyneema provazu, ale od jiného výrobce, jiný patent. Nicméně funguje to podobně. A rozdělený takhle na uzlíky, na uzlíkový sekce, kam se ta hamaka pověsí. Tak, to je zavěšení. A samotný zateplení vypadá takhle, když je jakoby zkompresovaný. On se dá malinko ještě zmáčknout, nebo případně ho nosit v batohu bez toho obalu, namačkaný prostě tam, kam se vejde, což asi budu dělat já. Nicméně zbalený vypadá takhle, řekl bych nějakých 23, myslím, jestli se dobře pamatuju, z popisu videa, z popisu výrobku na 17 cm šířky. Když rozdělám ten kompres, což je jenom takovýhle jedno další stažení, ta velikost je malinko větší, takhle, ale stejně prostě není to velká věc. Váha je taky přijatelná, někde kolem 800-850 gramů tuším, dám to zase do popisu videa, ty technické údaje. No a teď už si můžeme jít pověsit hamaku, tak pojďme na to. Thank you.
hamaku bychom měli pověšenou a jdeme na to zateplení. Jak vidíte, malinko s tím zápasím, ale opravdu to rozdělávám poprvé. Ale jako není to nic těžkého. Já se v tom lehce zorientovat. Druhá strana už bude víc. Thank you.
Tak jak vidíte, netrvalo to, nevím, 10 minut. Zateplení visí, dělal jsem to poprvé a je to vlastně i moje první zateplení, nikdy jsem žádný jiný neměl. Takže já jsem velmi spokojený s tím, jak se mi to podařilo rychle pověsit a jak to vypadá hlavně. Pak je to propracovaný, vidí se mi tam ty spony, kterýma se vlastně ty šňůrky ke konci hamaky sepnou nad hamakou. To se nadzvedne ještě to konec toho zateplení nahoru, který je úplně skvělý. Pojďme se na to podívat blíž. Takže zateplení je vlastně pověšený na tyhle ty dvě malé karabinky, které jsou brandované od Lesoviku a opravdu moc pěkně zpracovaný. Tady je to sepnutí, o kterém jsem mluvil. To mi přijde jako fakt super vychytávka. Tady se sepne dole ten konec zateplení, aby tam nešel studený vzduch dovnitř. Je to fakt všechno hezky zpracovaný, krásný jezdce, moc hezky ušitý, žádný nítě z toho nikde netrčej. Já jsem velice spokojený s tím, jak to celý vypadá. Ještě jsem předtím nemluvil o jedné věci, zároveň s tím zavěšením hamaky jsem si koupil ještě Ridgeline, taky od Ticket to the Moon. Vyšlo to na podobné peníze jako ty závěsy, takže celý mě to stálo někde kolem tisícovky. A ta Ridgeline je fajn v tom, že má tuhle tu kapsičku tady pověšenou, která se dá posouvat samozřejmě potom na telefon, na baterku, na klíče, na cokoliv, na flašku s vodou na pití, na noc. Je to udělané ze stejného provázku jako ty tenké provázky na tom zavěšení, taky to jakoby Dyneema lano. A váží to taky 0,0 nic. Opět zase to má krásné karabinky udělané. Brandovaný Ticket to the Moon. Pěkná věc to je. Tak to pojďme vyzkoušet, jak se v tom leží. První dojem výborný, leží se v tom fajn, je cítit, že tam není ten chlad od spoda, jako když si lehnete do hamaky bez zateplení. Za mě dobrý. Takže položení v hamace parádní na první dobrou. Jediné, co mě na té hamace, na tom zateplení trochu odrazovalo od koupě, byla šířka. To zateplení měří na šířku metr a hamaka má 140 a já jsem zvyklý spát na šikmu. Takže mi nebylo ještě úplně jasný, jak to zateplení pokryje to, když budu ležet vlastně šikmo v té hamace, jestli se to nějak přizpůsobí. A to nedokážu říct ještě ani teď, ale praxe ukáže. A určitě vám dám vědět, jak to vypadá v nějakém dalším videu. Když jsem balil tu hamaku, tak už tam bylo moc velká tma na to, abych vám ještě řekl zásadní věc, nebo zásadní, zajímavou věc, že vlastně to, jak jsem to tam měl pověšený, tu hamaku s tím zateplením, s Ridgelinou, kompletně se to vejde do toho obalu od zateplení. Takže jako je z toho jeden balíček, druhý balíček bude tarp a třetí balíček vlastně spacák a člověk může vyrazit. Za mě jako výborný. Těším se na první spaní v nový hamace s novým zateplením. Já se s vámi loučím pohledem na rozsvícenou valčtejnskou lodži a přilehlý hospodářský dvůr. Děkuji za zhlédnutí videa a budu se těšit zase někdy příště. Ahoj.